Nazdar, vercajku. Dneska tady mám tyhle hrncový kotouče s povrchem ze slinutého karbidu od Boše, kterýma rozšíříte funkčnost vaší flexy. Dostal jsem na vyzkoušení tyhle kotouče, říkají tomu hrncový kotouč. V podstatě je to z nějaký oceli, z nějakého kovového materiálu, takovýhle hrncový kotouč. A na povrchu tyhle zajímavé částečky, co tady vidíte, tak to je slinutý karbid. Kdo by nevěděl, co je slinutý karbid, tak jestli sledujete nějaký třeba cizí videa, americký a tak, tak tomu tam říkají tungsten carbide. Je to vlastně takový ten tvrdý kov, který se používá na obráběcí nástroje, ať už takovýhle, nebo vrtáky, různý pilový kotouče a tak dále. Je to prostě slitina, respektive karbid wolframu, plus nějaký další materiály. No a tyhle částečky tady toho karbidu jsou napájený nebo nějakým způsobem prostě připevněný na ty kotouče, který když si připevníte do flexy, tak z ní udělají zase trošku multifunkčnější nástroje, než jenom prostě pro broušení nebo řezání. Vyrábějí se v různých velikostech na 115 flexu nebo na 180 a ve dvou provedení, což je vidět tady, buď se dělají úplně rovný, to je vlastně pro broušení v ploše, anebo potom takhle s oblým nebo zahnutým tím rohem, který můžete používat, když chcete vytvářet nějaký rádiusy nebo něco zbrušovat. Koukal jsem na to, kdo vlastně všechno to využívá a kde se to dá využít, a je to fakt jako široký. Prostě ve stavebnictví se to úplně nabízí, můžete tím brousit materiály. Obecně je to myšlený na měkký materiály. I když třeba v tom stavebnictví, když máte nějakou monolitickou zeď nebo nějakou monolitickou věc, zbydou vám tam takový ty betonový otřepy mezi bedněním, protože nikdy to neuděláte dokonale, tak tímhle s tím se to dá dobře zbrousit, speciálně když ten beton je relativně mladý a čerstvej. Používají to kameníci, protože tím dokážete brousit měkčí kameny, jako jsou pískovec nebo opuka a tak s tím dokážete docela hezky tvarovat. Má to dokonce využití, jsem koukal, i v zemědělství. Různě se s tím brousejí kopita, kobyl a nějakých vlastně hospodářských zvířat. No a potom v té domácí dílně, v tom kutilství, je to docela šikovný, protože za prvý s tím můžete velice šetrně odbrušovat starý laky a přitom jako velmi rychle. Jo. Ta výhoda tady tyhle z těch karbidových kotoučů je, že ta práce jde fakt rychle. Jo, když si vemete, kdybyste chtěli brousit třeba lak ze starých dveří klasickou prostě bruskou s smirkovým papírem, tak to není úplně jako zrovna na chvíli. S tímhle si to sfouknete raz, dva. Samozřejmě se s tím dá opracovávat i nějaký stavební materiál typu nějaký jitong nebo porobeton, takový ty tvárnice z těch různých betonů, které jsou nějakým způsobem lehčený. No a vlastně, když se jako rozhodujete, jaký si koupit, tak za prvý se teda musíte vymyslet, jestli budete brát ten na plochu nebo s radiusem. No a vyrábí se ve třech různých zrnitostích, tady to je vidět, má to nějaký označení 10-14, 16-20, 30-40. A je to o tom, jak velký jsou ty kousíčky toho karbidu v tom a jak velký ten úběr bude, respektive jakou stopu za sebou ten kotouč zanechá. Funguje to na klasický flexi, maximální otáčky povolený, oficiálně tady jsou nějakých 13 300 otáček za minutu, což většina těch lepších flex už dokáže. Cenově ty kotouče podle toho, jakou zvolíte velikost a ten raster, se pohybují někde od 600 do 1000, což je cena tak akorát. Dobrý je, že tohle prostě není takový ten spotřebák jako klasický brusný kotouček, který odděláte během chviličky, a když si vezmete, že slušný kotouč stojí třeba 50 korun a máte ho jako za 20 minut pryč, tak tohle to nechci říct, že to je jako věčný, všechno se časem obrousí, speciálně podle toho materiálu, který s tím budete dělat, ale vydrží vám to jako dlouhý roky. Ten materiál se tam nezanáší, dá se to potom třeba drátěným kartáčem dobře z toho dostat a vyčistit. Takže tohle jsou wolframový kotouče od Boše. Docela zajímavý rozšíření vlastně té funkčnosti flexy, a přitom mi přijde, že relativně je to ještě bezpečný, že se s tím dá docela slušně bezpečně pracovat. No a ve vercajku zas čau.